mě trošku dohnaly myšlenky a trošku zabrečel. Najednou jsem přemýšlel úplně nad minulostí a... Za kopcem a zlomil jsem si hulku, tak jsem se dojebal. Dobrý. Čau. Nefunguje tak, jak by mělo. Já se to cítím už od prvního kola. Gratulace, super. Už je to, nahoře jsem nevěděl, co mám dělat. Není nic vidět nahoře. Hlava dělá různý výpočty, násobí, dělí kilometry, počty kol. Ještě tak 2 kola a už to stichne. To je super závod. Gratulace. První rekordman Javorového vertikálu 2024, Tomáš Čenčala. Ale dal se to líp. Jako to musím určitě jako říct, že dal se to líp, no. Jediná žena, co dokončila Javorový vertikál 2024.